Vítejte na ulici Reneská, kousek od historického centra města Brna. Nabízím vám zde ke koupi byt 3+1, který prošel částečnou modernizací. Nachází se ve 4. patře cihlového bytového domu s výtahem. Náleží k němu jedno venkovní parkovací stání a spoluvlastnický podíl na zahradě, kterou vy i vaše děti můžete využívat k relaxu. Bytový dům je po kompletní revitalizaci. Byt má podlahovou výměru včetně sklepní koje 70 metrů čtverečních a během posledních let prošel modernizací. Stačí si jej zařídit dle svého vkusu a můžete si zde již brzy užívat pokojného bydlení. V bezprostřední blízkosti máte k dispozici veškerou občanskou vybavenost, kousek od domu je zastávka Šaliny, což zajišťuje snadnou dostupnost kamkoliv v Brně. Bytu ke koupi v této lokalitě je pomálu. Nepromarněte svoji příležitost. Zavolejte mi a domluvte si svůj čas prohlídky. Dáša Mičíková, vaše realitní makléřka.